Takže čau dámy a pánové, já zdravím u dalšího dílu. Tentokrát jsme ve hře DayZ Arma 2. Tato hra dlouho nebyla. Myslel jsem, že vás to moc nebaví, ale jak se teď zpátečně koukám na naše videa, tak vidím, že to má docela dobrý ohlas, co se týče lajků, tak jsem se rozhodl, že natočím další díl. Nacházíme se na serveru, teď nevím, jak se to přesně jmenuje, něco for life. Fight for love. Fight for life. A nacházíme se tady někde se nacházíme, jo, tady to vidíte, I'm here. A vedle nás je mise, dámy a pánové, je tady nějaký Ural, takže asi půjdeme na misi rovnou. Bude to takovej začátek, tedy, no, nezačínáme úplně, jelikož už jsem tady hrál, jak můžete vidět, mám výzbroj, všechno. Takže už jsem tady předtím hrál nějakou tu chvilku. S tím, že mi chybí pár věcí, které bychom potřebovali, jak vidíte, nemám moc pití ani jídla, mám vlastně hodně zásobníků, jak vidíte, mám tady do M24 zásobníky, mám tady pár zásobníků do stanagu, nebo pár stanagových zásobníků. Pak tady mám M4 SDčkovou, což znamená tlumičovou, do které nemám zásobníky, SDčkové stanky. Takže to taky budu muset najít, no a mám tady dokonce i lapu a magnum zásobník, což je hodně luxusní, kdyby jsme ji našli. Takže by se mi šikla nějaká odstřelovačka a my se teď tady pojďme podívat, jestli najdeme nějakou odstřelovačku s tím, že vidíte, co teď mám právě za zbraň. Taktéž mám hodně DMR zásobníků, takže bych nebyl vůbec, hele, tamhle už je ta mise, už je vidím, teď musím naplánovat, jak to udělám, ale byl bych moc rád, kdybych tam třeba našel pár DMR věcí, nebo jako DMR třeba zbraň. Tamhle jsou, kolik jich zřejmě, podíváme se, kolik jich je, 1, 2, 3, 4, si mají nějakou dobrou pozici, 5, 6, většinou jich bývá 8, tak snad tam bude 8 lidí, no. To já nevím, no. To já se bojím, že to nedopadne vůbec dobře, protože já jsem na té jisté věci úplně levej, pokud nedělám mise s někým. Abyste byli v obraze, tak já vždycky dělal mise s mým kamarádem, se kterým jsem hrál DayZ. Ten už to bohužel nehraje moc, jelikož na to nemá čas. S tím, že bychom možná zase teďko mohli něco rozehrát, a mohl bych vám to natáčet, pokud se vám bude tedy líbit toto video a budete chtít další pokračování, tak bych už možná mohl natáčet s ním. Případně pokud nebudete chtít, abych natáčel s ním, tak můžete říct, já budu natáčet sám. Každopádně, já se budu krejt asi za autem, což bude docela strategické. Zaparkujeme to někde tady, aby jsme měli výhled, tady je to luxusní. S tím, že auto může leda tak vybouchnout, což se stává málo kdy. Podíváme se tady, kolik jich je. Už tam běhá jak splašený. Jo, bude jich asi zřejmě 8, no. My se tady podíváme, kolik to je. Je to nějakých 300 metrů, jak vidíme. Takže zamíříme. No, oni všichni utíkají, no. Kterýho z nich bereme. Snad přežijeme, jako jo. Tamhle ten je. Trošku na dně, hezky zamířit. Tak trefu se? What the fuck? Tak kolik toho vydržíš, týpku? What the fuck? Já mám, ty jsi nějaký nesmrtelný? On se ještě u toho obazuje, ne? Takový čula, tam do něj střelím. Co? Lehne... Konečně. Ne? Co se dělá sranu, kolik toho chtěl, pane bože? Chceš ještě, aby nám vystačili zásobníky, tamhle staré, dobrý, ukaž mi to. Ne, oni vždycky strategicky přebíhávají, to úplně nesnáším, když běhají. A tam ten je dobrý, zase beží pryč, tady ten, ne. Ta. Trošku nad něj to letělo, takže zamíříme. Jo, au, au, to není dobré. Jo, takže to bylo docela rychle, já doufám, že tady neumřu. Mám krvácení a jsem momentálně v komatu, což můžete poznat podle těch přesýpacích hodin. S tím, že mám snad nějaké bandáže, takže bych neměl umřít, pokud se brutálně přiblíží ke mně a nedorazí mě na blízko. Dělej, postav se, kámo, postav se, kde je ta bandáž? Já nemám bandáže?
To fakt nemám bandáže. Dašit? Ne, hej, co dělám? Já už vím, kde mám bandáže. Ježíš, já jsem už to dlouho nehrál, už jsem zapomněl. Bandáže máme v tom, u zbraně, u zásobníku tady, no, u senku, ne, co? Já jsem vyhodil bloodbag. Proč jsem vyhodil bloodbag? To budu taky potřebovat. No, tak to jsem nečekal, že to takhle na začátku hned. Čekal jsem, že umřu, jo, ale hned, takhle hned na začátku. Skoro. Naštěstí žiju ještě. Takže bych to mohl pokusit se nějak rozstřílet. Tamhle ten, musím dát bacha, který mě zaměřil a který do mě střelil. Painkillers. Snad se na muštíku nebude hýbat muška. Tamhle ten jde. Když mi ho zaměříme. Ne, on furt zase přebíhá. Tak, teď. Teď. Proč je to tak stlumený? Já jsem vohluch, nebo co? What the fuck? Týpku? Chceš se zastavit? Týpku? De fakt, ten už musí být mrtvý, ne? Jestli se tam schovává za tím křovem, já ho tam vidím. Tak jsi mrtvý? Jo, ale. No, dejme tomu, že je mrtvý, nebudu ho řešit. Tamhle máme v ostatní. Dámy a pánové, já se docela bojím o svůj život teď, jelikož mám u sebe hodně věcí a nerad bych o to přišel, no, ale tak. Aspoň je nějaká akce, o kterou jste si předtím psali v minulých dílech. Který ho zaměříme. Třeba tamhle stůl, ten tam leží. Ne, zas přebíhá. Já už na ně kašlu a prostě budu střelit, i když budou přebíhat, to nebudu řešit. Tamhle nějaká ovce, to je nějaký zvěd, určitě, no to je jejich tajná zbraň. To je v Minecraftu ta bouchací ovce, určitě. Když jsme tamhle ještě jeden, ten na mě zkouší nějaký cheeky breeky taktiky. Snaží se mě obíhat. Každopádně tamhle to je asi. TF, proč se laguje tam ten týpek? Kašňo, ještě chceš. Ještě. Už je mrtvej? Ne. Jo, ne. Ještě vstal. Až teď. Ty krásu, luxusní. Co tam ten týpek? What the fuck? Tak přesně proto nemám rád armu, jelikož se stávají tady ty věci. Už je mrtvý. Jelikož se stávají tady ty věci a některé ajíčka se bugujou a nehorázně se stávají nesmrtelnými občas. Nebo... Čeká, abych to tady dostřílel. Tak zemřeš? Konečně. Moment, já to tady musím jenom dostřelat a hned budu zase komunikovat. Tamhle je ta ovce číky bríky. Tamhle ten týpek. Jsi mrtvej? Ne, nejsi mrtvej. Teď už jsi mrtvej, nice. Jo, to jsem chtěl po... Ne, ještě není. Teď už se až kámo, říkáš, že ne. Číky bríky taktiky, to jsem nechtěl říct. Každopádně, Arma 2 je hodně zabugovaná s tím, že když třeba jdete po schodech s nějakou zbraní větší, tak se vám může stát, že se bugnete, zlomíte si nohy, ne-li umřete, což určitě nechcete, pokud máte plnou výzbroj. To se mi stalo už hodněkrát. A jde po nás zombík, jestli mě zabije, tak budu hodně nasraštvený. Nechci být sprostej, každopádně možná mi to jednou ulítne, to neřešte. Tenhle týpek, co tam dělá? Já nebudu dobrý odstřelovač. Ale s touhle zbraní se moc odstřelovat nedá, no, jak vidíte. Si vystřelím spíš všechny... Lak? Dobrý. Všechny náboje. Všechny náboje, než je tady pozabijem. Takže snad to za to ten Ural bude stát. Snad jo. Každopádně, co tam dělá ten týpek? WTF? Nějaký medic polní, nebo proč tam přebíhá od mrtvole k mrtvole? Od mrtvole. Od mrtvoli k mrtvole. Ale už bys mohl umřít, kámo, no, nechci nic říkat, jo, ale... What? Zrovna když mám na mušce, tak mi dojdou náboje, ne? Pojď sem. Pojď sem, kámo. Jaj, what the fuck, co tam děláš? Kurva. Co to... Co to sakra? Hej, ne! Vem si zbraň! Vem si normálně! Ty se... Do prdele, no tak to... Teď je... A teď jsem pěkně v prdeli, ale... Nasedni a ujeď!
Uvěďka, what the fuck, co to je? Co to sakra bylo tohleto? Hej, já jsem mrtvý. Já jsem mrtvý. What the fuck, kde seš? Kde seš? Je, on je mrtvý, já jsem ho zabil. Oh, dámy a pánové, no tak to si děláte srandu. Jo, no tak teď jsem tady mám dostal infarktu toho počítače. Jej, to je horší než Creeper v Minecraftu určitě, kapo. To je stejně mnohem horší. Každopádně já krvácím, ty jsi mrtvý snad, ještě ti dostřelím, kámo. Každopádně já jsem přežil a vidíme tam smoke, což znamená, že jsme všechny postříleli, jo. Snad jo, takže my se zabandážujeme. A snad už na nás tady nikdo jako neto, nevybavne, no. Týpek do toho šel hodně čikibriky, no. No, každopádně my jsme to zvládli, takže jsem na sebe hrdý. A snad tam najdeme nějaké zbraně, do kterých mám náboje, což znamená DMR, M24, Dragunovy máme, to jsem vám zapomněl říct, Dragunov z násobníky máme SVDčkový. Takže snad najdeme nějakého Dragunova, nebo při nejlepším případě Lapo Magnum, což je nejsilnější ostřelačka v této hře, tuším. No, ona je i v reálu, jakože docela hodně luxusní, že je to 50 kalibr. Každopádně, prosím tě, co tamhle je za auto? Co tady ten týpek tam leží? Počkej, to se chci podívat, to je nějaká past určitě. To je nějaký Allahu Snackbar skrytý. Ukaž mi, co máš. WTF. Hej, hoši, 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 on má tu zbraň. To si máš srandu, hej, on má tu zbraň luxusní, tak to si beru, kámo. Dej to sem na zásobníky, dej to sem všechno, naval stanagy. Bandáží není nikdy dost. Každopádně, abych vás uvedl do obrazu, co to je za zbraň, tak já vám ji hned ukážu, až si tady sklidím věci do auta, ale chci ho ještě prohlídnout, pokud má nějaký bagl. Vypadá to, že nemá bagl. Ukáž? No, umřel asi neznámou tou příčinou, ano, mě nezajímá. Nemá bagl, nevadí. Hodíme to všechno do auta. Vyhodím tu zbraň, všechno tady vyhodím. To je hodně cenná zbraň, dámy a pánové. To, co vím z minulých zkušeností, tak pokud to je ona, tak vám říkám, že se nepřátelé nečapou. Nebo AIčka, cokoliv. Ale to příště, to vám ukážu za chvilku, až to tady vylutuju, jelikož se chci nejdřív podívat tady do té krabice, co tady máme všechno. Snad to bude stát za to a fakt tam najdu nějaký věci. Nech mi to ukáž, co tam je. A nazdar, co to je tady, všechny zbraně. Určitě to je hodně jídla, pití, mače, to nějak, vezmeme, stanagu není nikdy dost. Nikdy nevíte, kdy vám dojde s mojí splašenou střelbou z ty náboje. Všechno berem. Bloodbag, ten se taky určitě hodí po zkušenostech. Nějaký jídlo? Jídla taky není nikdy dost. Všechno, dej. Máme dokumenty, jo, to jsem se ani všiml. Kolo vezmem. No, motor taky vezmu. Nikdy nevíte, co se podělá. Gold dokonce tady máme, no super. Nazdar. Safe, dej ho sem. Do safeu budeme dávat hodně cenné věci, což znamená tedy, že v příštím díle, pokud budete chtít další díl, což znamená, že budete muset dát určitý počet lajků, abych viděl, že vás to baví, tak se můžete těšit, že si postavím. Ne, to si děláš. Ne, prosím. Ne, proč? Ne. Schovej se, kámo. Super. Teď kdyby mě zabil, tak já říkám, že to odinstalovám tu hru, já už bych to nehrál nikdy. Takže tady vyhodíme nepotřební věci. Dochází nám místo i v autě, jak to vidím. Stanagy si tam hodíme. Všechny cenné věci si hodím do baglu, jelikož bych byl nerad, aby nám to někdo ukradl. S tím, že to hodím do baglu už teďkon. Asi jo. M4, tu M4, vezmem. Asi jo. Toho zombíka, co s tím uděláme? To bude muset zabít, že jo? Tak
Kámo, neboj se, já ti jen přejedu, hezká masáž, pěkný, viď, super. Zaparkuju na tobě, aby se měl jistotu, že už nestaneš, jak v GTAčku. Každopádně se podívat dál, co tady je. Ty zbraně nebudem potřebovat, to bych maximálně mohl prodat, s tím, že vezmeme pití, jelikož s pitím jsme na tom hodně v ledě. A vezmeme tady všechny věci, které uznám za vhodné, které se budou hodit. Moc věcí tady už není, který bych potřeboval až na ty zbraně. Páčidlo a toolbox. Vojenský potraviny si vezmeme. Jsem zapomněl vypnout Steam, ano, samozřejmě, super. Takže nám tam celou dobu naskakují teď ty přátelé, co hrajou hry. Nevadí, hodíme zbraň do auta. A já vám ukážu, co dokáže tam ta zbraň. Podívejte se na to, to je kver, hoši, to je kver. Tak, teď se modlím, aby to mělo to, co to má. Ne, jak to, že to nemá ono? Jak to, že to nemá ten Night Vision, co jsem minule měl? No nic nevadí, to najdu, jakože no. Má to aspoň náměr nějaký určitý, ne, nemá. Jak to, že to nemá náměr? No nevadí, tak to se pořeší, jo, to je v pohodě. Ale, no, ale je to prostě dobrá zbraň, jo, to mi musíte věřit. S tím, že když tak do toho najdu nějaký zaměřovače, to není problém, že jo, to se občas, to se někde určitě najde. Vykradem pár kasáren a najdem věci s tím, že jsem na tom brutálně špatně s místem, takže si vezmu nějaký zásobníky do baru, aby jsme uvolnili místo a mohli si ještě něco napakovat. Přemýšlím, jak to teďko udělám. Asi co všechno vezmu do toho baglu, půjdem to prozkoumat, abych tam případně mohl něco hodit. Tamhle nějaká koza určitě. Kaž to. Kaž to. To víš, jo, to je určitě Allahu Snakbar, zase nějaký výsadkař. pardon. jde se podívat, co tam má tenhle týpek. Co máš? Ne, nazdar. To je VSS-ko. No, nazdar. Tak to mi dej. Dej mi pana Strejdu Vintoréze. Snad se nám všechno vešlo do toho baglu, snad jsme nic nestratili, asi ne. Takže já to hodím do baglu. Do auta, co tam je za urnu. The fuck? What the fuck? Co tam je? Ukáž? What? No tak na to se podíváme v příštím díle, teďko nechci ztratit žádný věci, co mám. To bude určitě nějaká nástražná trhavina, na kterou přijedu určitě, víte co, vybouchnu tam. Při mém štěstí ztratím úplně všechno a už to nikdy nejedu. Sad story. Takový jsem já. Každopádně, jde mu vzít ty náboje do toho, to bude moje primární zbraň, s tou teď budu hrát, jelikož je to odstřelovačka a já úplně miluju odstřelovací pušky. I v reálu, i v této hře samozřejmě. Každopádně, dej mi sem ty náboje. Čtyři, to nevadí, budeme muset trošku šetřit při střelbě, ale myslím, že tato zbraně je dost účinná na to, aby to zabilo týpky. To je M4? Kamo M4? Mám nápad. Ale asi jo. Já vyhodím SDčku M4, co mám v autě, jelikož do toho nenajdu náboje. Při mém štěstí vůbec nenajdu náboje. Takže já to vyhodím z toho auta. Kde to je vybavení? Inventář, kde to je? Tady. Vyhodím to z toho auta. A no. Uložím si to samozřejmě. To určitě si vyložím tady tu zbraň. A jo. Já nevím, jestli mám vzít tu M4 teďko nebo ne. Protože do té M4 aspoň. Víte, jak to se mnou. Asi jo. Vezmu si tady náboje, teď to je moje primární zbraň. Kdybyste nevěděli, tak je to opakovací útočná odstřelovací puška. Takže to je docela účinné. A já si vezmu tu zbraň, vezmu si ji do baglu určitě. Nic tady nenechám, jelikož M4 je moje oblíbená zbraň docela v této hře. No, vezmeme tady hodně ještě nějaký věci, bandáže, z těch taky není nikdy dost a já myslím, že jsme se napakovali už hodně
už to nemá ani cenu tady procházet dál. Už se jenom zkouknu, jestli tady třeba náhodou někdo nemá ještě tu beretu. To bych určitě bral. Místo snad ještě máme na to odložit. Perfektní. No, a v příštím díle, pokud budete chtít tady příští díl, tak budeme už muset stavět přístřešek, což bude opravdová sranda, jelikož pokaždé, co jsem něco stavil, tak jsem to nestavil, ale můj kamarád, co to se mnou hrál, takže já jsem byl vždycky takový ten dodavač těch surovin, jo, rozumíte mi? S tím, že teďkom budu muset všechno kraftit já, což bude hodně věcí určitě na Wikipedii, kterou budu muset prostudovat. Takže to taky bude nadlouho, to vidím tak na dva díly, než postavím základní přístřešek. No a já už bych možná pomalinku ukončil tento úspěšný díl, zajedu tamhle do té stodoly, ve který plánuju mít i v budoucnu baseu, jelikož jsme ji tady po každý měli. A abyste byli v obraze, tak jsou tady AIčka na serveru. AIčka kolony, myslím, nebo konvoje, no, jak to říct. No prostě AIčka, co tady prochází a hlídají věci, jo, takže vás můžou kdykoliv zabít. Takže já to tady zaparkuju a nerad bych teď přišel o ty věci, takže já to rychle vyndám, přendám a uložím to a odejdu, aby mě náhodou nikdo nezabil. Každopádně já už se s vámi budu loučit, pokud chcete další díl, určitě dejte like, komentujte a sdílejte a já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a s pozdravem Dexter a brzy očekávejte taky GTA 5 video. Tak jo, mějte se pěkně a ahoj.